současné, že je budoucí nebo budoucí a je to téma hodnocení vědy a výzkumu. Mám můj host, pan magistr Michal Petr z rektorátu naší univerzity, který je vlastně koordinátorem, garantem evaluace. Mám to opravdu hodně co říci. Je to téma, které si myslím, že by mohlo vás jako mnohých informačních hodně oslovit, protože směřování k mimo ven k podpoře akademického výzkumu nebo akademiků, kteří dělají výzkum, to je taky jeden z cílů našeho pracoviště. Tak dobré odpoledne, dámy a pánové, já děkuji moc za pozvání. Teď, jak jsem to tak slyšel, tak cítím, že to bude opravdu silná konkurence oproti minulému čtvrtku, kdy to bylo více takové asi zřejmě jako vzletné. Já se jenom teda blíže představím, vystudoval jsem tady na Filozofické fakultě historie a archeologii před mnoha lety. A poté, co jsem chvilku pracoval v oboru, tak jsem se vrátil asi před 7 lety zpátky tady na univerzitu, nejprve na lékařskou fakultu a potom na rektorát, kde jsem začal pracovat v oboru, který se jmenuje hodnocení vědy. Ale později, jak jsem se do toho více dostával, tak jsem čím dál tím víc zjišťoval, že vlastně jako reálné hodnocení vědy tady moc neprobíhalo. A já doufám, že teda, jak si ukážu v té prezentaci, tak že se to v brzkých letech změní. Já tady občas tady tuto přednášku hodnocení vědy mívám jako na různých místech, jo, hodně třeba pro pracovníky jako z vedení fakult a s různé manažery vědy a podobně, kde je to víc takové opravdu víc zaměřené na to vlastní hodnocení, ale tady tato edice přednášky je určená víc jako pro vás, pro knihovníky, lépe řečeno třeba pro knihovny, kde budu více akcentovat některé zvláštní aspekty toho hodnocení vědy, jako je bibliometrie a jako publikační strategie, já s dovolením teda přejdu dopředu, abych to lépe viděl. Tak a co vy vlastně jakoby knihovníci nebo vůbec knihovny můžete udělat pro ten akademický servis? Jo? Bude to možná taková trošku jako kakofonie témat, které nějakou zvrácenou logikou jsou pospojované dohromady, ale já doufám, že vám to bude všechno dávat smysl, protože hodnocení vědy jako takové je samozřejmě velmi politické téma, ale jsou v něm nějaké aspekty nebo jevy, které dokáží velmi dobře zajišťovat knihovny a konec konců část vlastně těch aktivit děláme my i na rektorátě. Já bych si moc třeba přál, aby se to rozšířilo i do těch knihoven a tak, jak je to běžné v zahraničí. Takže zhruba o čem se budeme dneska bavit, tak já velmi krátce jenom představím, v čem spočívá národní hodnocení v České republice, jakou roli v tom hraje ta bibliometrie, a případně jakou může hrát roli ve vytváření různých publikačních strategií. Zmíním trošku něco o vědci samotném, jakou v tom hraje roli a jak vlastně i on sám pracuje s vlastní sebeprezentací ve prospěch hodnocení vědy a jaké na něho číhají nástrahy ve světě vědeckém. Pokud někdo neznáte tu hlášku publish or perish, tak to znamená publikuj nebo zhyň a velmi dobře to odráží vlastně ten přístup, který dlouhá léta v České republice panoval v oblasti hodnocení vědy, že když se hledělo hodně na publikační aktivity a méně už třeba na kvalitu. Jo? Ten, kdo dokázal hodně publikovat, tak samozřejmě byl na tom lépe, než ten, kdo publikoval méně. To už naznačuje, že dneska se budeme bavit hodně jako o vědě, jo? Bude to fakt jako čistě o hodnocení vědy a budeme se bavit hodně o vědeckých publikacích. Všechno, co budu říkat, se bude motat kolem vědeckých publikací. A proč vlastně se to takhle jako váže k těm knihovnám? Protože knihovna teoreticky by měla zajišťovat samozřejmě vedení elektronických informačních zdrojů, které jsou různých databází, které jsou zdrojem pro tu bibliometrii, pro různé analýzy publikační činnosti a tím pádem navázány i na to hodnocení vědy. Knihovník je vlastně profesionál, datový a informační, který by tento způsob, tuto podporu měl poskytovat. Knihovníci dokonce provádí vlastní výzkum v oblasti Library and Information Science. Díval jsem se teďka nedávno do vědecké databáze Web of Science a díval jsem se schválně, kolik publikací za posledních 5 let je v tomto oboru od knihovníků v České republice a jsou to 4. Jo? Takže určitě samozřejmě není to celý
celé spektrum, určitě ty publikace se nachází jakoby jinde, na jiných místech, jo, v jiných databázích nebo prostě v jiných zdrojích, které nejsou podchyceny tou databází, nicméně o něčem to vypovídá. No a vlastně ještě na začátek, když nakonec toho potom ještě zhrnu, co může být vlastně tou rolí vědeckých knihoven v oblasti hodnocení vědy. Knihovna může zajišťovat různé informační a datové procesy v oblasti jako hodnocení vědy. Může zajišťovat čištění bibliografických databází, informačních systémů, může poskytovat odborné expertní bibliometrické analýzy, analýzy vědeckých publikační činnosti. Měla by vlastně být takovým jakýmsi garantem té expertízy, jo? Protože tyto nástroje bývají velmi často zneužívány a vědec někdy je zmaten, co vlastně si má o spoustě věcech myslet, takže konzultační role knihovny je velmi důležitá. A něco málo v té změti témat se dotknuji predátorských publikací, pokud jste o tom již slyšeli někdy, které se vztahují k otevřenému přístupu. To znamená, otevřený přístup znamená, že vlastně publikace nejsou vydávány tradiční předplatitelskou cestou, ale vlastně vy jako vědec si zaplatíte za vydání té publikace a ona je potom otevřena všem na internetu. Což samozřejmě generuje spoustu možností, jak na tom jako zbohatnout pro různé nepoctivce. A jak vlastně můžete jako knihovna dávat ty konzultace směrem k vědcům v oblasti vědeckého sebemarketingu? Tak tady jenom na začátek pár motivačních příkladů a máme tady velmi blízko Univerzita Vídeň, která je podle mého názoru výborným vzorem pro takový typ služby. Tady se to konkrétně týká bibliometrie. Je tam taková skupina lidí jednak z knihovny a jednak z různých jako odborů rektorátu, kteří dohromady tvoří takový úderný tým, který poskytuje bibliometrický servis dovnitř univerzity, který je z nějaké části jakoby zdarma, ale pokud to má být nějaká detailnější velká analýza, tak už je pravděpodobně více placená. Další příklad, tady bibliometrická služba National Institutes of Health. Tam mají taky velmi sofistikované bibliometrické služby v analyzování publikační činnosti a na základě toho vytváření publikačních strategií. Tady motivační pro vás, to je kolegyně Shannon Gordon, jejíž funkce se nazývá Bibliometrics and Research Impact Librarian. Možná někdy v budoucnu vy byste byli rádi, třeba měli takovouhle taky pozici, protože je to opravdu velmi expertní odborná činnost. Já vám ukážu, že v zahraničí je běžné, že třeba tito lidi promlouvají do nějakých národních schémat hodnocení výzkumu. Z českého prostředí jsem našel pouze jeden případ, aspoň po té, co jsem si zadal do Google bibliometrie a knihovna. A to je Národní technická knihovna, kde mají vyloženě na internetu inzerovanou službu. Je možné, že některé knihovny v České republice jiné tuto službu mají také, ale vzhledem k tomu, že mi nevyskočili hnedka v Google na prvním místě, tak dělají něco špatně. Tak. A teď přejdeme vlastně k tomu hodnocení výzkumu. Zpočátku jenom velmi, velmi stručně, jenom abyste věděli, jako proč vlastně tady tohle zmiňujeme. V České republice obecně hodnocení výzkumu má takovou trošku jako nepříjemnou pozici mezi vědci a konec konců možná i ve světě, protože i s ohledem na to, jakou to má minulost, to hodnocení vědy, tak je u spousty lidí považována za něco buď administrativně obtěžujícího, nebo v nejlepším případě něco, co jenom rozděluje peníze na vědu. Jo? Máme tady vlastně nějaké peníze na vědu, které rozdělila vláda České republiky a ty peníze jsou rozdělovány na základě hodnocení výzkumu. Jo? Pro informaci jedná se třeba o nějakých 16% rozpočtu celé univerzity, zbytek jsou granty a peníze na studenty a podobně. Takže hodnocení výzkumu někdy, pokud je třeba špatně prováděno nebo nemá ten správný ohlas, tak je opravdu považováno za něco takového málo důležitého, obtěžujícího, ale myslím si, že je to vynikající strategický nástroj pro řízení výzkumu a vývoje. Pokud chcete se v tom výzkumu někam dále rozvíjet, potřebujete informace, kde jste teď, potřebujete mít informace o tom, jak by to mohlo být lepší, s kým se porovnávat a tak dále. K tomu může sloužit dobré hodnocení. Metod a různých komponent hodnocení výzkumu je samozřejmě mnoho. Já tady zmíním jenom dvě takové důležité, o kterých se budeme bavit. Jednak je to ten jakoby kvalitativní přístup, to je to peer review. Peer review znáte pravděpodobně jako recenzní řízení u časopisu. V podstatě se jedná o to, že přijede panel odborníků na místo na tu hodnocenou jednotku, která chce být zhodnocena a na tom místě prostě kvalitativně se podívá, jak to funguje a zhodnotí všechny možné aspekty. Bibliometrie je naproti tomu více kvantitativní, jo, že se díváme jenom na minulý výkon, počty publikací,
nějaké další aspekty. Asi vás napadne, že bibliometrie bude nejvíce fungovat u takových velkých celků, jo, jako je prostě, jsou globální systémy, národní nebo celé obory, kdežto ten kvalitativní přístup, který si žádá jako pohled opravdu na nějaký detail, tak bude fungovat nejvíce u jednotlivců. Kde zase nebude fungovat ta bibliometrie, která si hraje se statistikou. Oba přístupy mají určité výhody a nevýhody. Ve zkratce se dá říci, že peer review je takové velmi jako detailnější a má jako větší legitimitu v tom rozhodování, ale zase je jako mnohem dražší. Musíte pozvat ty odborníky, musíte někde ubytovat, zaplatit jim letenky a oni potom 2 dny sedí na té univerzitě, předpokládá to nějaký přístup hodnocené jednotky, nějakou administrativní zátěž, musí zpracovat nějakou sebeevaluační zprávu, absolvovat pohovory a tak dále. Výhoda je, že se to třeba odehrává jednou za nějakých x let, takže nehrozí to každý rok a vlastně ta hodnocená jednotka potom vždycky dostane velmi detailní a potřebnou zpětnou vazbu od těch lidí, kteří jsou odborníky v oboru. Naproti tomu ta bibliometrie je v zásadě levná, potřebuje, no pokud nepočítám tady přístup do databází, které můžou čítat třeba 1 000 000 korun za rok v celku, vyžaduje si to takový jako malý přístup nebo malou aktivitu té vlastně hodnocené jednotky, která z toho vlastně může být úplně vyjmuta. Jo? Tu bibliometrii dělají nějací odborníci mimo tu hodnocenou jednotku. Samozřejmě je to velmi náchylné na dezinterpretaci, na zneužití těch indikátorů pro různé účely, protože když vezmete špatný indikátor, aplikujete ho na nějakou vlastnost, tak vám může ukázat úplně něco jiného a vy z toho vlastně vyčtete něco, co tam vůbec jako není a nedej bože, pokud to má ještě nějaké personální důsledky nebo finanční, tak už je to úplně špatně. Ideální hodnocení ve světě asi neexistuje. Má to velmi, tak řekl bych, geografická, historicko-politická specifika. Kdyby existovalo, tak ho používají asi všechny státy na světě. Nicméně všichni se shodují odborníci asi na tom, že dobré hodnocení by mělo zahrnovat nejenom ty výsledky, ty publikace, ale taky jako vstupy do výzkumu, to znamená, jaké finance do toho dáváme, jaké výzkumné prostředí, jo, jak se třeba univerzita chová ke studentům, k doktorským studentům, jaké jsou společenské dopady toho výzkumu taky. Vidíte, to velmi obtížně měřitelné. A mělo by samozřejmě dobré hodnocení respektovat institucionální oborová specifika. Nemůžeme úplně stejným způsobem hodnotit Masarykovou nebo Karlovou univerzitu a stejným způsobem třeba Slezské muzeum v Opavě. Jo? Zhora je taky na tom, že dobré hodnocení by mělo být tedy založeno na tom peer review, na tom kvalitativním hodnocení, podpořeno i těmi metrikami, tímto bibliometrií. No a přecházím postupně jakoby na národní úroveň a protože pracujeme hodně s daty a s databázemi, tak se úplně nejprve zmíním o Národní databázi vědeckých výsledků. Národní databáze vědeckých výsledků se jmenuje RIV a je součástí jako jeden z modulů informačního systému vědy a výzkumu. Je to vlastně národní databáze, která už od roku nějak 1998 pokrývá vlastně naprosto všechny výzkumné aktivity v České republice, což je v podstatě v Evropě unikátní, toho bychom si měli velmi vážit. Řada států v Evropě má nějaké databáze taky, ale jsou třeba více zaměřené jenom třeba na nějaký segment, třeba jenom na univerzity, nebo pokrývají jenom nějaké obory, jo. Takže v tomhle má Česká republika výhodu, protože na základě toho můžeme zprovádět zajímavé analýzy. Pravděpodobně se setkáte s různými publikačními typy, které se jako v těch databázích vyskytují. Já zase jenom velmi stručně řeknu, že v té české databázi těch publikačních typů to jsou hlavně 4. Jsou to články, sborníkové příspěvky, knihy a kapitoly. A ty články potom ještě se můžou rozdělovat na to, v jakých mezinárodních databázích se vyskytují. Jo? Takže pokud jste slyšeli někdy o databázi Web of Science, tak je to Web of Science, Scopus je druhá databáze a potom jsou ty ostatní. Jako premisa je, že vlastně pokud chceme uvést nějaký takový výsledek vědecký do databáze, tak musí být recenzovaný. Jo? Nemůže to být nějaký popularizační článek v nějakém periodiku, které nemá recenzní řízení. To je jenom pro zajímavost, třeba budeme se o tom bavit potom na konci prezentace, co jsou to třeba lokální časopisy a tak dále, ale třeba v Norsku nejsou vůbec považovány za recenzované časopisy lokální, které se definují tak, že tam je víc než 2/3 autorů, které pochází ze stejné instituce. Tam je jako předpoklad, že to recenzní řízení nemůže být vlastně jako dostatečně kvalitní, když tam je takový, jo, velký objem domácích autorů.
U nás to takhle neplatí, tam ta definice peer review je taková poměrně vágní. Říká se, že to musí být dva nějací nezávislí recenzenti, na základě jejich hodnocení se má text toho draftu článku nějakým způsobem změnit. Pak v té databázi máme aplikované výsledky, to jsou v zásadě jakoby patenty třeba nebo softwary a podobně. Já myslím, že není úplně důležité to tady procházet. V zahraničí opět není jako běžné, že mají takový velký rozptyl aplikovaných výsledků. Většinou jsou tam jenom patenty a jenom nějaký ten software a tak. A u nás se to rozděluje na nějak ještě detailnější kategorie. Pokud by vás to zajímalo, tak potom já nevím teda, jestli budete mít tu prezentaci k dispozici elektronicky, ale bude tam i řada odkazů, odkud se prokliknete na ty detaily. No a teď jaký má vlastně vztah ta databáze vlastní k tomu hodnocení výzkumu? Já jsem se to pokusil nějak jako graficky zpracovat. V podstatě vždycky existuje na každé univerzitě, pokud se budu bavit o univerzitách, nějaký informační systém, který do kterého se zapisují všechny výsledky vědecké činnosti. Ten obvykle má takový větší rozsah typu těch výsledků. Jednou ročně odchází ve formě nějaké datové dodávky tyto publikace do toho národního, to je tady ten prostřední menší kruh. A vlastně z toho informačního systému se bere ještě nějaký subset těch publikací do té evaluace výzkumu, jo? Do toho procesu hodnocení. To hodnocení má prostě v letech nějaké měnící se metodiky a já o tom budu mluvit za chvíli. Zase asi to nemá smysl úplně nějak velmi detailně procházet, spíš jenom jsem vám chtěl ukázat, že vlastně ta data, jak odchází z univerzit, tak vždycky prochází přes poskytovatele finanční podpory, což jsou většinou ministerstva, a pak jdou do toho RIVu. Jo? Že vlastně z různých univerzit se informace o publikacích scházejí na jednom místě, kde se jako deduplikují. Jo? Takže z těch informačních systémů univerzit. Omlouvám se, že je to v angličtině, já jsem to převzal ze své nějaké jiné prezentace, která byla v angličtině. Výzkumná organizace a tady je RIF jako ta databáze. Tak. A teď k tomu vlastnímu hodnocení výzkumu v České republice. My se nyní nacházíme v takovém přechodovém období, kdy nám končí metodika hodnocení a začíná nová metodika. Je to taková fáze, kdy teprve ta nová metodika jakoby nabíhá a spousta věcí není úplně jako zřejmých a je tady takový jako kdyby zmatek, já se vám to pokusím nějak přiblížit. Každopádně pro všechno, pro celý ten vývoj platí, že hodnocení výzkumu v České republice je evropským unikátem. A to proto, že na jeho základě je rozdělováno 100% finanční podpory na výzkum. To není vůbec nikde v Evropě běžné. A pravděpodobně asi se vám bude zdát teďka logické, že když na tom závisí 100% peněz, které vědec dostane na výzkum, tak to bude mít úplně jiné motivace, jo, se chovat k tomu hodnocení výzkumu, než kdyby to mělo nějaký mnohem menší třeba vliv na peníze. V České republice je tradiční nedůvěra k tomu recenznímu řízení, protože se všude říká, že Česká republika je malý rybník a že se tady všichni navzájem známe a že tím pádem jako nemůžeme, protože tam ten vědec mě nemá rád, tak on by mi dal špatné hodnocení a tak dále. A to hodnocení je zakořeněno hluboce v myšlení každého vědce, nebo téměř každého vědce, řekl bych. Za tu krátkou dobu, kterou to hodnocení vědy na základě publikací máme, tak se všichni naučili se podle toho nějakým způsobem chovat, ohýbat svoje publikační strategie, svoje publikační vzorce, jak zrovna se to hodí do toho hodnocení, aby získali co nejvíc peněz z toho hodnocení. Nebudu to taky úplně detailně popisovat, jenom jsem vám chtěl ukázat, že skutečně ten RIF začíná už v roce 98. Někdy v roce 2008 začíná být publikace z RIVu být bodovány. Jo? Každá publikace dostává nějaké body a ty se pak sčítají a na základě toho se rozdělují peníze na výzkum. Ty metodiky se postupně jako kdyby nějak precizují a zesložiťují a v roce 2017 je střih a začíná jakoby nová metodika hodnocení výzkumu, která už bude lépe, a já vám to ukážu za chvíli, odrážet nějaký mezinárodní dobrou praxi, co by mělo dobré hodnocení obsahovat. Jenom abyste viděli, jak byl ten systém jakoby absurdní, který teďka skončil, jo? Že vlastně vláda České republiky na úrovni toho národního hodnocení spočítala pro všechny publikace v tom RIVu nějaké body. Tady ten kafemlejnek je proto, protože se tomu obvykle tomu procesu říkalo kafemlejnek, že nasypete všechny publikace do jednoho mlýnku, pak je nějak pomelete, ono z toho vypadnou body nebo nějaké peníze nebo něco, ale vůbec se nehledí na to, jakou kvalitu ty publikace měly, jo? Anebo co to bylo, z jaké instituce, jestli to byla
to muzeum, anebo ta univerzita a tak dále. A teď ty body, které byly spočítány, tak propadaly postupně přes ty ministerstva a výzkumné organizace až na ty autory samotné. To znamená, že každý si byl schopen spočítat, kolik dostal bodů, a na základě toho se i ty vědci jako hodnotili. To bylo jediné hodnocení. Jo? Kolik si dostal bodů, tolik, tak jsi dobrý. Nechci být úplně paušální, samozřejmě netýká se to úplně všech, ale řekl bych, že na univerzitách jakoby většina těchto, většina univerzit si takhle zvykla uvažovat. Přičemž ty peníze byly rozdělovány způsobem jakoby trojčlenkou, jo? Že vlastně byl nějaký celkový počet bodů v České republice a jakým podílem se podílela daná univerzita na těch bodech, tak tolik dostali peněz. Čili nějaké hodnocení kvality tam absolutně jako nefungovalo. To mělo řadu nepříjemných dopadů. Velmi jako stručně bych zmínil, že vědci si zvykli uvažovat tak, že vlastně ta publikace, kterou vyprodukují, jako za ní si zaslouží mít nějakou finanční odměnu. Jo? Že to vlastně jakoby právo na odměnu za ten výstup. Samozřejmě ta provázanost penězi způsobovala různé takové pragmatické strategie, že byly v zásadě dvě strategie přežití. Buď jste si vyprodukovali mnoho článků nízké kvality, které byly velmi snadno publikovatelné někde v nějakých low-end časopisech a dostali jste za to nějaké body, ale tím, že jich bylo hodně, tak vám to vlastně zajistilo jakési stabilní financování. A druhá strategie byla jednou za čas kvalitní publikaci, zase s hodně body, ale jakoby jednou za čas. Samozřejmě některé obory se chovaly většinou spíš přírodovědné, měly ten jakoby tlak na kvalitu publikací, ale některé obory zase jeli na tu kvantitu. Tak, tím bych jenom jakoby ukázal, že vlastně případ České republiky není ojedinělý. Týkalo se to i řady různých jiných států. Tady je případ z literatury vlastně z Austrálie a z Norska, kde vlastně nastalo jakoby to stejné, pokud provázali čistě jakoby kvantitativní model hodnocení s financováním. Okamžitě se stalo to, že ta země začala publikovat obrovské množství nekvalitních příspěvků, které neměly vůbec žádnou citovanost. Budeme se bavit o tom, že citace se považují za ukazatele ohlasu vědecké práce. Tak to se přesně stalo, akorát, že tady se to stalo mnohem dříve než v České republice, takže ty zkušenosti byly, ale hold, takhle to bylo. Takže asi do budoucna, nebo to, co budu říkat ještě dále tady v té prezentaci o publikačních strategiích, jedna zásadní teze je, že to, že někdo adaptuje svoje publikační vzorce na hodnocení, začíná se přizpůsobovat tomu, co očekává, že může být hodnoceno, není žádná publikační strategie. Jo? Publikační strategie bude něco úplně jiného. Přecházím teďka k tomu novému způsobu nebo nové metodice hodnocení výzkumu, kterou máme od roku 2017. Bude to jenom velmi krátce, protože, jak říkám, je to v současnosti stále jako v přípravě a vlastně výsledky z toho máme pouze dílčí. Jo? Ale nejdůležitější vlastnosti jsou, že se ty body, o kterých jsem tady mluvil, absolutně všechny ruší. Přechází se k výběrovému hodnocení ve více modulech, to znamená, že bude vlastně zahrnuto více aspektů vědecké práce do toho hodnocení. To hodnocení by mělo ve výsledku zahrnovat i to postavení a misi výzkumné organizace. To znamená, že už všechny nebudou házeny do stejného pytle, soutěží to stejné peníze. V současné chvíli se rozděluje pouze malá část rozpočtu na vědu. Větší část rozpočtu je stále podle toho starého hodnocení a to hodnocení od 2017 bude ovlivňovat ten nárůst. Jo? Ale pro představu třeba v letošním roce to bylo na Masarykově univerzitě skoro 30 milionů. Probouzí taky velmi živou diskuzi. Pokud byste se podívali někdy na web, který jako združuje takové blogové příspěvky a různé informace, vědavýzkum.cz, tak tam se odehrává velmi živá diskuze o smyslu a vůbec jako jevech v tom hodnocení připravovaném. Takže zajímavé počtení. Jenom abyste viděli, že to, co jsem říkal na začátku, že dobré hodnocení, co by mělo všechno obsahovat, tak v okamžiku plného náběhu té nové metodiky by skutečně to nové hodnocení mělo všechny tyto aspekty obsahovat. V přechodném období do roku 2020 se hodnotí pouze vybrané výsledky především tady z oboru společenských a humanitních věd, které byly hodnoceny z pohledu společenské relevance. Letos budou taky zahrnovat přínos k poznání, čili jakoby vědeckou kvalitu. V druhém modulu se hodnotí vlastně bibliometricky výkonnost výzkumu. Jo, je to vlastně, jak ukážu ještě na dalším slajdu, není to nic jiného, než že se všechny články, které jsou v mezinárodní databázi Web of Science,
zhodnotí na základě toho, v jakém jsou časopise. Je to velmi primitivní, jo, a neodpovídá to vlastně tomu, jak by měla vypadat správná bibliometria a správný hodnocení, ale jsme v přechodové fázi, takže doufám, že brzy naběhne vlastně plné hodnocení, které odrazí i jakoby tu společenskou relevanci, životaschopnost organizace a různé strategie a koncepce těch výzkumných organizací. Tady jenom pro ukázku je, jak vypadá vlastně výstup z toho modulu 2, to je ta bibliometrie, na základě toho byly rozděleny, jak jsem říkal, ty nárůst těch financí. V podstatě výsledky, je to jenom vzorek, jo? Je to jenom výběr obrázku, tam bylo mnohem více, ale jenom abyste zhruba viděli, jak to vypadalo, že vlastně ty výsledky byly rozděleny podle kvality časopisu. A já vám potom, až se budeme zabývat blíže bibliometrií, tak vám vysvětlím blíže ty indikátory. Nicméně ty výsledky byly prostě rozděleny podle časopisu do 4 kvartilů, s tím se předpokládá, že první kvartil a ještě menší skupina první decil je vlastně to nejkvalitnější a postupně tady jsou v tom čtvrtém kvartilu ty méně kvalitní časopisy. Jo, takže pro každou univerzitu fungoval takovýhle profil. No, když to srovnám jakoby se zahraničím, tak já obecně bych jakoby řekl, že v zahraničí je hodnocení výzkumu na takové více jako profesionální úrovni v tom smyslu, že třeba je zajišťováno různými specializovanými třeba polostátními agenturami nebo platformami, spíš se snaží už systematizovat sledování společenského dopadu. Jo? Nejenom prostě se dívat na publikace a tak, ale dívat se na to, jaký skutečně ten výzkum má dopad do společnosti. A to peer review je standardem, to o tom už nikdo nepochybuje. Jo? To hodnocení mívá většinou formativní charakter. Když se podíváme, to je jenom ukázka jednotlivých jako národních systémů, jenom já vám to popíšu slovně spíš, než aby tam byly slajdy, tak třeba v Holandsku, jo, funguje takový sebeevaluační protokol, který je úplně odstřižený od financí. Tam skutečně funguje to, že ty peníze jsou získávány jiným způsobem a to hodnocení slouží jako k tomu, aby dostalo to pracoviště zpětnou vazbu a zlepšovalo se ve výzkumu a tím vlastně zvyšovalo vědeckou reputaci celé země, nejenom té samotné instituce. V Portugalsku v roce 2013 bylo provedeno hodnocení velké národní, které v podstatě skončilo tak, že 20% těch nejhůře umístěných institucí bylo buď úplně zrušeno, anebo rozpuštěno, nebo nějak reorganizováno, ale mělo to opravdu jako takovýhle silný dopad, přičemž z toho zbytku se ještě vzalo nějakých dalších málo procent, který dostali jako větší díl financování a zbytek menší, takže tam udělali opravdu obrovský řez. Asi takovou nejlepší dobrou praxí v zahraničí je hodnocení ve Velké Británii a to je něco, čím se inspirovalo vlastně i to hodnocení u nás po roce 2017. Jo? Asi to nebudu nějak blíže jako popisovat, ale podobně se tam vlastně to hodnocení zabývalo společenským dopadem, jak teda taky tím tou vědeckou publikační aktivitou, řekněme, jo? A prostředím univerzity. Jak pracuje se studenty, jaké má personální politiku a podobně. No a zase něco teďka úplně ještě pro srovnání mnohem extrémnější případ, který je takový dost jako nedávný. Řekl bych, někdy na začátku roku vydala Univerzita v Gentu takové prohlášení, že vlastně v jejím vnitřním hodnocení budou úplně odstřiženy jakékoliv metriky. Jo? Že už se chce opravdu koukat na to, jaký je opravdový přínos té vědecké práce, že už nikdy nechce, jak tady čtete, srovnávat lidi do nějakých žebříčků, jo, aby prostě mezi sebou soutěžili o to, kdo víc vypublikuje nebo a tak podobně. Jo, takže já si třeba osobně myslím, že nějaké metriky v hodnocení, nebo vůbec ne v hodnocení, ale i jako kdyby ve sledování těch vědeckých oborů jako nejsou špatné, ale je to jako příklad, který je určitě velmi zajímavý. Chtěl jsem jenom říct, kdybyste měli třeba jakýkoliv dotaz v průběhu, tím, že budu skákat z různých témat, tak se klidně ptejte, jo? Protože chápu, že třeba nakonec už si nemusíte všechno pamatovat, tak stačí zvednout ruku a můžeme to klidně prodiskutovat během přednášky dál. Určitě. Do přínosu. Do rozhodně do toho asi je přínosnější objem nějakého motiva, anebo objem, jak se má správně poskat na papíry na stole. No. Záleží na člověku, který to čte. Je to těžké, no. A to je právě úskalí toho peer review, že vlastně v té Británii to probíhalo konkrétně tak, že byly zpracovány velmi detailní případové studie pro každý ten vybraný typ společenského dopadu a tam bylo zcela jasně popsáno, koho to postihlo, třeba jaký to měl finanční dopad,
jo, a tak dále. Když má třeba metodiku, která se promítne do práce se studenty na několik let na celé na státní úrovni, tak to má určitý dopad. No a byl tam panel odborníků, který v každém oboru hodnotil vlastně všechny ty komponenty toho hodnocení a on třeba řekl, ano, skutečně tohle je Ačkový výsledek, ten skutečně má nějaký dopad. Chápu, že tam byla určitá subjektivita, ale asi není lepší způsob, jak hodnotit vědu v současnosti. Jo, když tak hodnocení promítneme třeba do úrovně univerzity nebo výzkumné organizace obecně, tak bych řekl, že vždycky by měla být záměrem nebo výchozím stavem nějaká strategie. Co chceme, čeho chceme docílit. Nějaký třeba dlouhodobý záměr to může být. Jo? Může to být třeba, chceme se zlepšit v univerzitním žebříčku. Jo? Ale teďka najít způsob, jak k tomu dojít. Na příkladu Masarykovy univerzity se neodehrává zatím nějaké komplexní hodnocení výzkumu, ale máme takové jako dílčí aktivity, které vlastně to hodnocení výzkumu suplují. Jsou to jakoby každoroční takzvané evaluace fakult, jsou to v podstatě jenom pohovory, které se netýkají vždycky jenom vědy, ale i nějakých dalších témat. Máme grantovou agenturu, která díky tomu, že vlastně rozděluje peníze na nějaké výběrové projekty, tak má poměrně dobře zmapováno, co tady se dobrého děje. Máme taky mezinárodní poradní sbor, což je skupina 4 odborníků ze zahraničí, kteří jsou jednak teda odborníky ve svém oboru a jednak jsou dobří evaluátoři, takže oni přijedou na 2 dny sem k nám si povídat s vedoucími pracovišť a s vedením fakult a obvykle velmi rychle zjistí, kde jsou ta slabá místa a dají k tomu nějakou zpětnou vazbu, která když potom se uplatňuje, tak opravdu jako zvyšuje potenciál univerzity. No a kromě toho probíhají taky nějaké ty kvantitativní analýzy bibliometrické. A tím plynule přecházím tedy k té bibliometrii, o které bych asi možná pohovořil trošku déle. A myslím si, že to pro vás bude zajímavé v tom smyslu, že vy se skutečně, pokud byste třeba pracovali v té oblasti, která se toho dotýká, tak byste ještě pořád je tady v České republice čas na to získat si velké renomé, protože to je téma, kterému málo lidí opravdu rozumí, nebo ono si většina lidí myslí, že tomu rozumí, ale ve skutečnosti třeba ne až tak. A pokud byste chtěli ten obor jít přímo studovat, tak v České republice se toho rozhodně nedočkáte, musíte někam do zahraničí. Myslím si, že ve Vídni právě mají nějaký program doktorský, který se týká bibliometrie, ale jinak je tradice Holandsko a Belgie, kde se dá, no a samozřejmě potom třeba Velká Británie nebo Amerika. Tak a co je to vlastně ta bibliometrie? Jo? Když si přeložíte ten název, tak to asi pochopíte, že je to něco, co se týká vědeckých publikací a že se to nějak měří. Ale je to v podstatě už jakoby svébytná věda, která má vlastní metodologii, vlastní výukový systém, vlastní vědeckou činnost, řekněme. Bibliometrie jako taková se vyvinula už jako velmi dávno, ale vlastně pro kontext hodnocení vědy se začala používat relativně nedávno, řekněme před nějakými 30-40 lety. Spíš to je takové, skoro bych řekl, společensko-vědní téma, jo? Jako to vlastně aplikování vědeckých metod na vědu samotnou, jo? Sledovat, jak se chovají různé obory a podobně. Takže zjednodušeně řečeno, je to nějaký soubor metod, kterými se kvantitativně analyzuje vědecká literatura. Sleduje vztahy mezi různými objekty, vědci třeba, nebo tedy autory, články, institucemi, vytváří z toho nějaké závěry. Může sloužit pro různé účely. Jednak jsou to jakoby samotné ty vědecké informace, můžeme studovat pomocí bibliometrie publikační, typické publikační vzorce oboru a na základě toho potom lépe nastavovat strategie výzkumu anebo lépe vlastně se zacílit to hodnocení výzkumu jako takové, aby mělo nějaký smysl v tom daném oboru, jo, protože nemůžeme všechny obory hodnotit stejným způsobem. Může taky nalézt otázku na to, čemu se vyhnout. Jo? Jakože bibliometrie dokáže odhalit různé nešvary v publikační činnosti mezi, třeba říká se citační bratrstva, třeba mezi různými časopisy, které se zvykly citovat navzájem, jo, a tím si zvyšovat jakoby svoji reputaci v národních databázích. Obvykle to, pokud ten časopis neznáte, tak na to třeba nepřijdete, ale různými metodami právě bibliometrickými se na to dá přijít. Potom to může samozřejmě sloužit jako podpůrný nástroj, ale tady bych velmi varoval, abyste si mysleli, že bibliometrie dokáže nahradit hodnocení. Jo? Bibliometrie se vždycky, jakkoliv si já osobně myslím, že je třeba důležitá a zajímavá, tak nikdy bych ji nevzal jakoby poslední instanci v rozhodování. Jo? Je to něco, co by nikdy nemělo ovlivňovat jako přímo rozhodování o financích nebo o personálních otázkách a podobně.
No a říkal jsem, že má bibliometraky vlastní výzkum v oblasti Library Information Science. Tak a konkrétně, abyste si tak představili, co zhruba může ta bibliometrie vlastně řešit. Jo? A to už jsme u toho, co i vy jako knihovníci nebo knihovny obecně můžou zajišťovat. Můžou vytvářet různé publikační strategie směrem ke zvýšení prestiže vědy, vědeckého týmu nebo jednotlivce jako takového. Zodpovídají nám otázky třeba, jaké časopisy mají v oboru největší vliv, kdo nás nejčastěji cituje, čím se zabývá ten člověk. Jo? Čili my podle toho můžeme zacílit potom třeba naši vědeckou činnost. Jo? Co zrovna jede, jak se říká. Prostě, jo? Nebo s kým se vyplatí spolupracovat. Třeba najdu si instituci, která dělá podobná témata, ale má mnohem větší vědecký ohlas, tak se prostě nějakým způsobem zkusím dostat k ním jako spoluautor nebo jako na nějakou stáž vědeckou a podobně. To jsou všechno informace, které můžeme pomocí bibliometrie řešit. No, říkal jsem, že bibliometrie je obor s nějakou vlastní už metodologií, tak taky bych jenom rád zmínil, že jsou tam určité neměnné kroky nebo kroky, které by asi se neměly vynechávat. Jednak musíme vždycky vědět, co vlastně sledujeme, jo, a proč, aby jsme se nedostali k tomu, že budeme se dívat jakoby na něco ve světle, jenom protože je tam světlo, ale vlastně nám to nic jakoby neukáže, jak říká tady ten obrázek vpravo. Jo? Musíme se na to dívat nějakou manažerskou perspektivou, jestli se chceme podívat na nějaký potenciál třeba budoucí, nebo se dívat jenom na nějaký starší výkon. A potom hlavně, co je důležité, tak jako co vlastně chceme měřit a jakými indikátory, abychom správně nastavili právě to srovnání třeba s jinými obory nebo s jinými institucemi, abychom skutečně viděli to, co chceme vidět. Jako například, když chci znát kvalitu výzkumu, tak se nemůžu zaměřit třeba na časopis, ve kterém je to publikováno. Často se to děje, je to příklad, který budu říkat ještě mnohokrát, ale je to typický a velmi častý omyl. A co je velmi důležité, tak ve výsledku vždycky tu bibliometrii musíte nějak interpretovat. Musíte vycházet z toho, že ten člověk, který to bude číst, tak se nevyzná v všech těch grafech. Dáte mu 25 stránek různých grafů a dělejte si s tím, co chcete. To ne. Vždycky je potřeba tam napsat nějakou interpretaci, co to vlastně znamená, ty indikátory provázat navzájem se sebou, jo? Aby vlastně teprve v té vzájemné souvislosti ukázali tu pravdu. Tady jenom zase příklad ze zahraničí. V Británii funguje komunita, která je sdružená kolem webového blogu Bibliomagician. Tady jsem vám chtěl jenom ukázat jednak, že teda už to má takový jako skoro poloprofesionální charakter. Jo, je to vlastně komunita sdružená kolem mailové korespondence. Do níž jsem teda taky zapojen a chodí prostě x mailů denně, kde se jako opravdu sdílí ty zkušenosti, upozorňuje se na nové konference, na nové články, na nové poznatky a podobně. A tato komunita dokonce promlouvá, byť je to taková v podstatě zájmová skupina různých knihovníků a různých manažerů vědy, tak promlouvá v podstatě do nastavení národního systému hodnocení. Jo? Čili určitě i taková jako inspirace pro český prostředí. Tak to byl obecný úvod a teď pomaličku přecházím k těm detailům. Jsme v oblasti informační vědy, takže velmi důležité pro nás jsou ty databáze jako samotné. Mluvil jsem o tom, že máme v České republice databázy z VAVAI neboli RIF, ale jsou samozřejmě i různé jiné národní databáze, které, jak jsem říkal, tak mají třeba různé zaměření, různé pokrytí. Jo? To jenom abyste viděli, že je toho po světě více. Ale třeba nezahrnují vždycky celé jako kdyby období. Jo? Ten RIF jsem říkal, že je od roku 1998, ale některé jiné databáze třeba začínají až v roce 2015, jo? Takže možnosti těch analýz jsou omezené. Pak máme různé oborové databáze, které zahrnují články, knihy, kapitoly z různých speciálních oborů, ale ty třeba nejsou vždycky úplně vhodné pro tu bibliometrii jako takovou, protože oni vlastně jenom indexují ten článek samotný, ale vlastně už tam nejsou žádné citační provazby. Takovou asi nejkomplexnější databází nebo databázemi, kde můžeme sledovat jak bibliografické informace, tak i vlastně ty citační vazby, tak je multidisciplinární databáze Web of Science, potom je databáze Scopus, to byly ty dvě hlavní a nedávno do toho přibyla taky databáze Dimensions, která v podstatě odráží takovou tu touhu po otevřeném přístupu. Jo? Tyto dvě databáze jsou velmi draze placené,
a pro mnoho lidí to jakoby není přijatelné dávat tolik peněz jako za to, že můžeme být někde vedení v nějakých databázích a dělat z toho bibliometrické analýzy. Tak vznikla vlastně databáze Dimensions, do které se zapojila řada vydavatelů, institucí, která vlastně poskytuje otevřený přístup k sledování jako citací. No a potom jsou databáze těch různých výzkumných organizací, ty se dají samozřejmě taky používat. Je velkou otázkou, jestli je vhodný Google Scholar pro bibliometrii. Je to určitě zajímavý nástroj, není to teda databáze, je to vlastně vyhledávací mechanismus. Pokud jste z oboru, jakože pravděpodobně jste z oboru společenských a humanitních věd, tak velmi doporučuji, pokud máte nějaké vlastní publikace nebo budete mít vlastní publikace, mít tam profil. Zaprvé vás to posune více výš teda ve vyhledávání v Google, za druhé budete mít vlastně vedený zcela jasný soubor publikací pod vlastním jménem, budete mít možnost sledovat nějaké indikátory, které se třeba vztahují k vaší publikační činnosti. Když jsme u těch databází, tak tohle je databáze Web of Science v roce 1960. Byl založen Institut pro vědecké informace ve Spojených státech. Když jste chtěli si najít, kdo vás kde citoval, tak jste si vytáhli jednu z těch knih, našli si tam svůj článek a tady v té změti broučku jste si tam našli něco, co vás někde citovalo. Jo? Postupně se to přesunulo na CDčka, dneska je to vlastně na webovém rozhraní, které je na adrese webofscience.com a vypadá takto. Vidíte, že třeba tady mám rozbalený ten rolovací box, že můžete vyhledávat v té databázi jak podle názvu, tak podle autora a různých dalších parametrů, jako jsou identifikátory autora, DOI a další. Jo? Takhle vypadá záznam publikace na Web of Science. Jo? Vidíte, že vlastně máte tam základní bibliografické údaje o časopisu, ale máte tam i tu citovanost. A z toho se přímo dá prokliknout na seznam publikací, které vás citují. Máte tady afilace autorů, jo? Ke které instituce jsou přiřazeni. Je tam obor, ke kterému se to vztahuje a tak dále. Takže to jsou všechno jakoby velmi potřebná data, která jsou potom využívána pro bibliometrické analýzy. Takhle vypadá rozhraní Scopusu, to je vlastně takový konkurenční databáze, kterou produkuje Elsevier. Je to v podstatě principu jakoby to stejné. Jo? A tady je profil na Google Scholar, jak může vypadat. Jo? Já tady mám prostě svůj teda profil, ale vidíte, že tam můžete mít zadány vlastní články, máte tam nějakou základní statistiku, počtu citací o nějakých spoluautorech a podobně. Je to velmi dobré pro ty společenské a humanitní vědy, protože ty jsou špatně pokryty na těch tradičních multidisciplinárních databázích Web of Science a Scopus. Tady mám takové drobné srovnání. Web of Science je databáze, která má velmi jako přísný filtr pro indexaci článků a časopisů. Jo, tam skutečně, aby se někdo dostal do té databáze jako časopis, tak musí opravdu být jako velmi kvalitní a několik let se sleduje jeho jednak citační vazby a jednak jakoby kontinuita kvality toho časopisu. Takže ona ta doba od přihlášení do té indexace trvá nějakou dobu. Vždycky platilo, že to byla databáze, která združovala více takových jako anglofonních článků z angloamerického prostředí. Už poslední léta bych řekl, že začíná zahrnovat i různé lokální nebo národní časopisy. Ten Scopus vždycky byla databáze, která byla více evropsky zaměřená, že tam bylo více těch jakoby národních časopisů. A právě ve vztahu k tomu hodnocení vědy byla spousta lokálních časopisů, které vydávaly univerzity v Česku, které vlastně postupovaly ne tak, jako kdyby, že teď najdu si dobrý časopis, ve kterém budu publikovat kvalitní vědu, ale ten náš časopis, ve kterém publikuju, přihlásím do toho Scopusu a Web of Science, aby dostal dobrý kredit v tom hodnocení. Jo? Čili takový jako trošku jako opačná logika. Ten Google Scholar, to je úplně databáze, nemá vlastně žádnou kontrolu kvality, má jenom nějaký prostě vyhodnocovací mechanismus, který říká, co je všechno vědecká práce a co teda může být obsaženo v těch citacích. Je to takové poměrně jakoby neprůhledné, takže já jenom, jako dá se to použít, ale je nutné to opravdu velmi jako složitě a dlouho čistit. Tak, přeskočím. A jo, ještě to jsem neřekl v souvislosti s tím Google Scholar, kdybyste někdy chtěli něco analyzovat z Google Scholar, je velmi zajímavý, užitečný nástroj, program, který se jmenuje Publish or Perish. A v podstatě přes tady to rozhraní můžete vyhledávat z Google Scholar a nějak to
nějak trošku lépe, efektivněji čistit, než přímo v tom rozhraní samotném. Protože pokud budete dělat nějakou analýzu na Google Scholar, tak velmi brzy zjistíte, že u každé publikace, kterou budete chtít prověřit, tam musíte jako kdyby zadávat takový ty antirobotí potvrzování, což je jako šílený. Tak pokud by nebyly dotazy k těm databázím, tak já vám řeknu něco blíže o bibliometrických indikátorech. To je spíš tak jenom jakoby na úvod, jo? Jenom abyste viděli, ani tam bych řekl, nejsou všecky, jo? Ty indikátory, ale prostě někdo udělal takovou vtipnou tabulku z scientometrických indikátorů, ve kterých se rozhodně ani já sám nevyznám, ale já se vám pokusím popsat aspoň některé z nich, anebo aspoň nějaké principy, jakými jsou používány. V podstatě se dá říci, že z těch jako nejčastěji používaných indikátorů vědeckého výstupu, počet publikací, jo, vědeckého ohlasu nebo dopadu, jsou citace, jo, počet, anebo nějak váhovaný počet těch citací. Dá se hodnotit vědecká spolupráce pomocí analýzy vlastně společné účasti různých autorů, jak národních, tak mezinárodních. Můžeme nějakým způsobem hodnotit i společenský dopad bibliometricky, ale tady už se pohybujeme trošku na rozhraní tradiční bibliometrie a alternativních metrik, jako například počet zhlédnutí na webové stránce anebo počet sdílení na Twitteru a podobně. Všechny ty indikátory, které vám ukážu, se dají rozdělit v podstatě do nějakých skupin jako velikostně závislých nebo nezávislých. Princip je, že některé indikátory nemůžeme prostě spolu dohromady nějakým způsobem počítat. Jo? Jako vidíte tady na tomhle obrázku, to je vlastně něco, co dělají univerzitní žebříčky. Jo? A je počet obyvatel, nadmořská výška a rok, kdy to bylo založeno, dohromady to na nějaké číslo. To je typický univerzitní žebříček. Tak. Metriky časopisů na úvod. Už jsem tady možná mluvil o impact faktoru, možná jsem nemluvil, ale je to každopádně nejznámější indikátor, který asi možná, kdyby nikdo neslyšel o žádném jiném, tak pravděpodobně o impact faktoru bude slyšet. Je to indikátor, který je počítán z databáze Web of Science a v podstatě znamená, jakoby, je to číslo, které vyjadřuje nějakou míru reputace toho časopisu. Jo? Počítá se tak, byl původně teda vytvořen pro knihovníky, vlastně pro lepší rozhodování o tom, které časopisy zakoupit do databáze, ale velmi brzy se ukázala tím, že byl takový jako jednoduše pochopitelný, tak se ukázal jako dobrý způsob, jak jako zvráceným způsobem hodnotit vědecký výkon. Je to vlastně citace, je to vlastně průměrný počet citací průměrného článku v daném časopise za poslední 2 roky. Jo? Čili když mám třeba impact faktor časopisu 12, to znamená, že průměrný článek za poslední 2 roky má 12 citací. Ale asi tušíte, že ne všechny články se budou chovat úplně stejně v tom časopise, takže podle klasického Paretova pravidla, kdy 20% výkonu, teda 80% výkonu dělá 20% těch časopisů, je to skutečně tak, že vlastně ten impact faktor je tvořen nějakou malou skupinou těch nejlépe citovaných článků a ten zbytek jede někde pod tím průměrem. Je samozřejmě velmi manipulovatelný, protože se dá ovlivnit jak frekvencí vydávání časopisu, tak tím, že vydáváme více jako přehledové články, které jsou vždycky víc citovány. Jo? A ty jeho vlastnosti jsou specifické pro různé obory. To je velmi důležité, protože článek z oboru biologie je vždycky více citován než článek z oboru historie. To znamená, že i ten impact faktor nemůžeme srovnávat mezi sebou, mezi různými obory. Když se vrátím zpátky, další z těch časopiseckých metrik může být třeba Article Influence Score, to je jenom spíš tak, kdybyste o tom někdy slyšeli. Je to teda metrika, podle které se momentálně hodnotí v tom modulu 2 v národním hodnocení. Je to něco podobného jako impact faktor, akorát jako kdyby v tom výpočtu lépe váhuje časopisy, které mají jakoby v té citační síti vyšší význam. Já to říkám velmi zjednodušeně, možná to není úplně srozumitelné, ale je to založeno na principu PageRanku, takový trošku jako těžko rekonstruovatelný, neprůhledný indikátor. Scopus má podobný indikátor, který se jmenuje Stimago Journal Rank. Je to vlastně úplně stejný, akorát že na delším období 3 let. Jo. Pak se vlastně z těch indikátorů dají jako počítat ty odvozené indikátory, jako třeba ty kvartily a decily, jak jsem vám ukazoval v tom modulu 2 národního hodnocení. My vlastně vezmeme v tom daném oboru všechny časopisy podle toho a seřadíme podle toho impact faktoru.
a kde uděláme po těch čtvrtinách ty čáry, tak to jsou ty kvartily. A to jako považuje se za časopisy, které jsou v prvním kvartilu, tak se považují za ty nejkvalitnější a v tom čtvrtém za ty nejméně kvalitní. Jo? Každopádně to nelze interpretovat jako ukazatele kvality článku, protože můžeme mít článek, který není ani zdaleka tak citován jako impact faktor toho časopisu a nemusí mít jako vůbec žádný vědecký dopad. No a vedle toho máme teda metriky článku, které už se dají trošku více jakoby považovat za něco, co ukazuje aspoň jako vzdáleně kvalitu toho vlastního výzkumu. Jo? Jak jsem říkal, že teda nebudeme hovořit o kvalitě vzhledem k bibliometrii, tak tady se aspoň dá říci, že nějaký vědecký ohlas už jako je známkou jakéhosi zájmu té vědecké komunity o ten náš výzkum a to je ta citace. Může být citace hodnocena formou jako čistě jenom počtu citací, ale většinou to se samozřejmě nedá porovnávat zase mezi obory, ale potom jsou jakoby způsoby, díky kterým se dá porovnávat mezi oborově ta citovanost. To je třeba něco, čemu se říká normalizovaný citační dopad a je to vlastně něco, je to indikátor, který spočítáme tak, že vezmeme tu aktuální hodnotu těch citací toho daného článku a porovnáme ji s nějakým průměrem za ten daný rok a v tom daném typu toho článku. Jo? Takže zjistíme vlastně, jakoby, že ta citovanost je třeba 1,5x větší, než je běžné. Jo? A tohle už se dá jakoby, srovnávat mezi obory. Je to něco, co nám může opravdu indikovat kvalitu výzkumu. Vlastně podobný princip je, jsou percentily, to zase se řadí, když se řadíte v daném oboru a roce ty články do řady, tak vlastně první 1% těch nejcitovanějších se považuje za články, které opravdu jako ovlivňují tu vědeckou komunitu nebo ten obor. Jo? To je takový to opravdu ten cutting edge research, jo? Že to je ta excelence. Pravděpodobně jste se setkali také ještě s indikátorem, kterým se jmenuje H-index a ten je založený taky na citovanosti, ale vztahuje se více jakoby k osobě, k individualitě vědce. V podstatě to číslo H udává počet článků, které jsou alespoň H-krát citovány. Když mám index 5, tak mám alespoň 5 článků, které mají alespoň 5 citací. Samozřejmě to nelze zase srovnávat mezi obory a to pěkně ukazuje tady ten případ profesora Martina Hilského, který je samozřejmě na prostou špičkou ve svém oboru lingvistiky má H-index 7, což by v biologii byl začínající PhD student třeba. Jo? Takže nedá se to úplně tak jako snadno srovnávat. Taky těch H-indexů si můžete spočítat několik z různých databází. Jo? Protože ono záleží, které všechny publikace vezmete do toho datasetu, který vyhodnocujete. Takže na to pozor. Tady jsem vám se pokusil dát dohromady nějaké takové nejsignifikantnější hrozby, rizika v bibliometrii, největší nešvary. Zopakuju, že nemůžeme metriky časopisu považovat za ukazatele kvality článku. Není taky vhodné používat jenom jeden indikátor. Ten nám nikdy neřekne jakoby celou pravdu. Jo? Většinou je dobré se podívat na nějakou kombinaci. Já vám ukážu za chvilku na příkladech, že to jako třeba děláme u nás na odboru. Ta bibliometrie je taky velmi náchylná na dezinterpretaci, právě taky díky třeba tomu použití jediného indikátoru. Jo? Tím, že nezohledňuje třeba oborová specifika, že se používá, jako, nebo že se říká, myslí se, že bibliometrie může být něco, co vypadne na základě jednoho kliknutí z nějaké databáze. Jo? Najdu si jméno, Web of Science, podívám se, kolik má publikací, jo, dobrý. Jo? Takže takhle to nefunguje. A taky se nedá použít bibliometrie jako jediné kritérium v personální politice. Dokumentem, který uvádí dobrou praxi, a nebudu to tady celé číst, a můžete si to potom později prostudovat, je to jak v angličtině, tak v češtině, je vlastně manifest, Leidenský manifest o výzkumných metrikách. Zhrnuje vlastně většinu z těch principů, které jsem vám říkal tady předtím. Je to jenom prostě, abyste věděli, že je to jakýsi dokument, na kterém se zhodla vědecká komunita, bibliometrická, celosvětová. Jsou tam uvedeny vlastně všechny ty principy, které jsem říkal. Jo? Mají být, má to být všechno transparentní, zpětně opakovatelné, není možné aplikovat ty indikátory na personální politiku, dívat se na excelenci v jejím jako časovém a geografickém měřítku a podobně. No, tady je takový konkrétní případ, jak vlastně vypadá velmi zjednodušené civilní bibliometrické hodnocení.
A je to v podstatě ukázka toho, jakým způsobem se hodnotilo v České republice donedávna a trošku se tak hodnotí zatím i teď do toho plného náběhu, jak jsem říkal, všech těch 5 modulů. Vlastně předpokládáme, že tady máme 2 nějaké kolegy, které oba jsou ze stejného oboru. Jeden z nich má článek v časopise, který má impact faktor 12 a druhý má impact faktor 4. Oba mají stejný H index. Hodnocení, špatné hodnocení se na ně dívá tak, že tento je lepší, protože má ten lepší časopis. Jo? Ale když se podíváte na ostatní detaily, tak zjistíte, že ta pravda vlastně nemusí být tak úplně jednoznačná. Ten, který publikoval v tom časopise s vyšším impact faktorem, to byl třeba nějaký multioborový časopis, dejme tomu jako kvalitní, ale nezasáhl třeba úplně tak přesně tu komunitu, kterou tím výzkumem potřeboval zasáhnout. Ten člověk mohl publikovat v nějakém konzorciu 50 autorů, kde Bůh ví, jakou měl roli. Jo? A ten aktuální počet citací toho článku je 9, což ani nedosahuje hodnoty toho impact faktoru. Když to ten druhý specializovaný oborový časopis, vysoký počet citací, vznikl v nějaké dvojstranné spolupráci se zahraniční univerzitou, takže se dá předpokládat, že má domácí know-how. Jo? A ještě navíc, když to doženu do důsledku, tak může být sdílený prostřednictvím Twitteru. Jo? Tady mám ještě jeden příklad, trošku složitější, ale jak už asi budete tušit, tak to taky zase nebude tak jednoznačné. 50 publikací, 200 citací, 9 publikací, 67 citací. Už se to jako zdá, že je to jasný. Jo, vyšší high index, ale více citací, více publikací. Ale musíte se taky podívat, jestli těch 50 publikací náhodou není třeba z 80% v nějakém domácím sborníku, z nich jsou z toho pouze 20% nějaké jenom výzkumné články, z těch 200 citací, že vlastně třetina autocitací, nebo citací jakoby lidí, kteří jsou v něm, s tím autorem v tom týmu. Jo. Což jako samozřejmě ukazuje, že pracuje v nějakém lokálním kontextu a když to ten druhý, vlastně všechno z těch 9 jsou všechno výzkumné články z předních časopisech, minimální autocitovanost, takže je zřejmé, že výsledky zajímají vědeckou komunitu. Jo, tak to je jenom ukázka toho, jak vlastně se dívat a nedívat na bibliometrické výsledky. Tady jenom ukážu, to je vlastně zajímavost, tady v České republice je vlastně takový společný projekt Akademie věd a Univerzity Karlovy, je to Think Tank IDEA, který funguje pod ekonomickým institutem CERGE a oni produkují, tam je taková skupina lidí, kteří jako bibliometrii se zabývají a produkují takové hezké jako fancy grafy, které jsou k dispozici online, máte je tady pod tím odkazem a tady vlastně na tom grafu vidíte srovnání vlastně kvality těch časopisů. Jo? Je to čistě zase jenom to odráží prostě ty počet publikací v časopisech s určitou reputací. A na základě toho se tady vytváří různé grafy, můžete si to samozřejmě různě váhovat, dávat tam různé země do porovnání, případně se dívat na autorské podíly, ne na celé publikace a tak. Za mě samozřejmě pěkný, jo? Já si myslím, že takhle by bibliometrie měla vypadat. Jo? Dát to prostě někde online, udělat to takový hezký graf. Ale má to určité taky nešvary, jakože potom najdete třeba v tisku článek, který to zhodnotí tak, že kde vědci v Česku píší nejkvalitnější články. Jo? Samozřejmě je to nějaká novinářská zkratka, to jako uznávám, jo? Ale jenom zase říkám opatrně, prostě když pustíte nějaké informace do světa, musíte se dívat na to, co to všechno může způsobit, nedávat to jako jediný prostě nějaký ukazatel, který říká nějaký dogma. Jo? Je nutné toho zahrnout opravdu mnohem více, protože ta aplikace zahrnuje kvalitu těch časopisů a ne kvalitu toho vlastního výzkumu. No, zase, jak jsem mluvil o tom Leidenském manifestu, tak obecně pro hodnocení vědy máme něco, co se jmenuje Declaration on Research Assessment. Zase jenom, abyste o tom věděli, jsou tady 3 slajdy, které jsou zcela záměrně, jsem je tam dal jako originální z oficiální prezentace té DORY. Je to vlastně, dá se říct, jako ucelený koncept, který postihuje skupinu vydavatelů, institucí, kteří se k tomu jako přihlásili. Jo? Říká nám v podstatě to, co už jsem tady taky několikrát opakoval, máme hodnotit výzkum na základě jeho vlastního přínosu, nikoli na základě metriky časopisu. No a teď bych vám ukázal pár obrázků z toho, jak bibliometrie může vypadat z napříkladu tedy Masarykovy univerzity. My máme s kolegyní na odboru výzkumu
tým, který se jmenuje Center for Scientific Support. Jsme tady na této adrese a ne, že bychom byli na sebe tak jako strašně pyšní, ale chceme vlastně poskytovat nějaký servis, servis vědcům nebo fakultám, pracovištím jako v oblasti vyhodnocování bibliometrie, v oblasti zodpovědných metrik. Momentálně máme za sebou různé výsledky, co většinou teda zpracováváme, tak jsou teda pro ty každoroční evaluace nějaké podkladové materiály. Co se týče jakoby nejčetnějších činností našich, tak teďka zpracováváme hodně analýzy individuální pro habilitace a profesury. Je to v podstatě taková, já vám to ukážu asi za chvíli, ale nebo to ukážu hned. Tak. Vlastně habilitace a profesury v současnosti probíhají tak, že jako podklady proto jsou ve formě nějakých soupisů publikací, soupisů citací, které když těch citací máte 2600, tak hodí 550 stránek ve Wordu, které se předloží té komisi a teď si to jako asi přečtěte, nebo já nevím. Jo. To nás trošku zarazilo, protože jisté osoby, které to jako zpracovávali za ty samotné autory, na tom strávili v podstatě měsíc práce, a když to převedete na plat, tak to je opravdu jako drahá záležitost. Tak jsme navrhli takový dokument, který vlastně se dívá na tu produkci vědce jako z mnoha různých pohledů, které už jsem tady jako říkal, z hlediska spolupráce, toho dopadu, i těch časopisů a podobně. Jo. V některých případech jsme použili takový jako extrémnější indikátory, jako třeba citace v knihovnách. Jo? To bylo z oblasti společenské a humanitních věd. Dívali jsme se na to, vlastně, kde ty práce jsou umístěny, v jakých knihovnách po světě. Říkali jsme si, že to bude jako vhodný ukazatel toho, jestli ta knížka někoho zajímá, jo? Když mají zahraniční knihovny. V podstatě vytvoření té analýzy trvá asi 2 nebo 3 dny a za chvilku vám ukážu grafy, které vlastně i v těch analýzách používáme. Tak, jednak se díváme teda na samotnou jakoby aktivitu. To, a teď už je jedno, jestli mluvíme o vědci anebo nějaké jiné hodnocené jednotce. Můžeme se tady dívat třeba v průběhu doby na to, jaký typ výsledku vlastně vyprodukoval. Třeba v té databázi Web of Science, jestli to jsou vědecké články nebo jenom konferenční příspěvky nebo abstrakta na konferencích a podobně. Můžeme se taky dívat skutečně i na ty kvartily, jo? Jestli se mu jakoby to jeho, ta schopnost využívat ty dobré časopisy jako zvyšuje, anebo ne. Jo? Můžeme se na to dívat jak po rocích, tak celkově. Ale musíme to samozřejmě propojit ještě s jiným typem indikátoru. Jo? Takže tady vlastně uvádíme nějaké zhrnující metriky, které se vyjadřují k celkové citovanosti. Tady vlastně to CNCI, to je ten normalizovaný citační dopad, jak se o něm mluvil. Jo? Takový to porovnání, kolikrát více je citován, než je průměr. Jo? Tady vlastně to je průměrné číslo přes všechny články, ale ukazuje, že celkově ta jeho citovanost převyšuje vlastně ten průměr v oboru. Jo? Díváme se na rozložení článků v těch percentilech. Jo? Kolik procent článků je třeba v tom prvním percentilu nebo v desátém. Takový očekávání je, že když je nějaký jako průměrné rozložení, tak je třeba to 1% v tom prvním procentu, 10% v tom těch 10 a podobně. Ale když třeba v tom prvním procentu má ten autor nebo ta skupina výzkumná třeba 7% nebo 10% článku, tak bych jako dokázal odhadovat, že ten výzkum je skutečně jako přelomový, jo? Nebo že někoho opravdu zajímá. Tady třeba pomocí tady takového grafu jsme srovnávali různé indikátory přes různé organizace. Ono je to tady ustřižené, ale ty jednotlivé barvy jsou vlastně vztažné instituce v zahraničí. Jo? Takže kde vlastně se blížíme, kde jsme lepší, kde nedosahujeme. Samozřejmě to je jenom taková jakoby indikace. Jo? Pokud chceme opravdu se na to podívat detailně, musíme jít po těch článcích samotných, bavit se s těmi lidmi. Ale jsme u bibliometrie a musíme znát její omezení. V spolupráci jsme schopni zobrazit třeba takovou vizualizací. Je to v podstatě, není to nic jiného než sociální síť, jo, vizualizovaná, kdy se vlastně díváme na to, s jakou intenzitou je ten daný člověk propojený s jinými osobami v tom daném oboru. Jo, pomocí spolupráce na článcích nebo i jako v rámci té citovanosti. Tady z toho jde to poměrně dobře vidět, když třeba i si místo toho jména dosadíte časopisy, kde vlastně jsou ty citační mafie, jo, které se navzájem citují. A je taky pěkně z toho vidět, jo, jestli má někdo skutečně ten lokální záběr, že spolupracuje jenom s těmi autory na tom daném pracovišti anebo jde někam do zahraničí.
Zase neříkám, jestli to nebo ono je dobře nebo špatně, ale je to jakási informace, která, když se porovná s typickým chováním oboru, tak by měla něco ukazovat. Jo, to je to, třeba to spolupráce institucí. Tady jsme třeba dělali takovou jako analýzu klíčových slov, jo? Vlastně jaká nejčastější klíčová slova se objevují na publikacích, když si potom dosadíte místo tady těch, to jsou barvy, které tvoří jakoby klastry, ale když byste si tam dosadili třeba barvu jako škálu podle toho, té citovanosti, tak třeba můžete vidět, který témata, jo, dosahují největšího citačního dopadu. To je třeba tady toto. Jo. Tady jsou sice obory, ale vlastně vidíte velikost oboru a tady ta škála barevná je ten normalizovaný citační dopad. Opět jenom velmi panoramatická informace, ale já už potom, když vidím někde, kde je nějaký hnízdo dobré citovanosti, tak jdu hlouběji a podívám se na to důkladněji. Jo, od modré vlastně, která je podprůměrná, až po červenou, která je nadprůměrná. Takže vidíme, že třeba některé obory jsou jako komplexně sice jako objemově velké, že produkují hodně publikací, ale ten průměr třeba v té citovanosti není tak jakoby jako značný. Jo. Na základě toho můžeme usoudit jako různé třeba důležité strategické závěry. Jo, že vlastně, když jsme takhle dělali analýzu přírodovědecké fakulty, tak jsme opravdu zjistili, že tam nelze předpokládat, že by excelence vědecká byla přes celé pracoviště. To skutečně třeba v rámci nějakých mikrospecializací, nějakých týmů, jo, a takhle se musí přistupovat potom i k tomu hodnocení výzkumu. Něco jiného je Akademie věd, jo, kde se předpokládá, že vlastně celý ten ústav je vědecká instituce, která má čistě jenom jako tu vědu na starosti. Jsme na univerzitě a musíme ji vzdělávat, že? To je jenom zase příklad jakoby aplikace bibliometrie, je to už nějakou dobu nazpět, já ten příklad pořád ukazuju, že když za námi přišli z tiskového odboru a řekli nám, podívejte, my potřebujeme dát něco na webové stránky, co jsou naše silné stránky vědecké, a vy nám řekněte teďka z odboru výzkumu, co to je, tak jsme si řekli, že to asi nebude tak jednoduché. Vlastně říct, jako kde je tady dobrá věda, vybrat třeba, nevím, 10 témat, které jsou opravdu, jako, tak jsme v podstatě to vyřešili jako asi dvouměsíční analýzou, kde jsme právě využili všechny ty obrázky, grafy, které jsem ukazoval předtím, a úplný závěr byl právě ta citační analýza těch klíčových slov, jo, a potom jsme šli jako za těmi fakultami s těmi výsledky a ptali jsme se jich, jestli tohle skutečně považují za jejich excelentní témata. Oni nám to dost často potvrdili, tak jsme měli v ruce opravdu věrohodný, datově podloženou informaci o tom, kde se vlastně nachází jakoby jaké výzkumné téma, jo, nebylo to jenom celý obor, ale opravdu téma. No a ty altmetriky, vlastně to byly všechno takové tradiční metriky, jo, týkající se citovanosti a podobně, ale dá se samozřejmě pracovat a v současné době se to v té zahraniční komunitě testuje, jaký to má vlastně význam a vliv v hodnocení výzkumu, jsou ty alternativní metriky. Jo. Díváme se na třeba počet stažení na internetu, díváme se na počet zmínek na tom Twitteru. Jo. Potom jsou různé jakoby další metody přes různé citační manažery. Mendeley, Cite2Like, které vlastně kromě těch databází dokáží sledovat citovanost v rámci nějakého citačního manažeru. Jo, takže tady třeba vidíte, že taková jednoduchá analýza. No, to je jakoby analýza, která je generická vlastně jednou službou, která ty alternativní metriky poskytuje, ale vidíte tady, že třeba nějaký daný článek může být jako kolikrát je tweetován, kolikrát co by byl někde na blogu, jaké jsou zmínky na Google Plus a podobně. Jo, tady vlastně to ukážu na příkladu, tady vlastně ten první článek nahoře je ze Scopusu a vy vlastně hnedka z toho náhledu toho Scopusu jakože z počítačů univerzity byste měli mít všichni přístup na Web of Science i na Scopus. Jo? A když byste si našli jakýkoliv článek, tak tam uvidíte vpravo něco, co se jmenuje PlumX Metrics, a to je vlastně nějaký souhrn těch alternativních metrik. Jo? Takže to je tady. A potom si, pokud byste se dívali na jednotlivé články, třeba přímo, které jsou na webu, jako Open Access, tak se dá využít nástroj, který je ke stažení a funguje jako takový add-on nebo prostě doplněk do Firefoxu nebo do nějakého jiného prohlížeče, který se jmenuje Altmetric It. A ten, když jste na stránce té publikace a zmáčknete to, tak vám vyskočí právě tady takovýhle obrázek, kde se to všude objevilo, jo? V kolika blozích, v kolika twitterových příspěvcích a podobně. Je to taky velmi zajímavé.
Třeba jsme zjistili, že my jsme měli na chvilku přístup do takového taky poměrně drahého nástroje, který vyhodnocoval ty příspěvky pomocí Altmetric, a zjistili jsme, že úplně nejlépe hodnocenou fakultou z tohohle pohledu je Fakulta sportovních studií. Jako oni vždycky těch článků jakoby nemají moc, jo, a prostě tím, že jsou třeba srovnávání jakoby v rámci nějakých lékařských oborů, tak jako nevypadají vždycky úplně, úplně excelentně, tak tady v těch alternativních metrikách, v tom jako počtu čtení a sdílení a tak, byly naprosto nejlepší. No, takže takové zhrnutí. Tak myslím si, že bibliometrie má smysl, protože jednak to kultivuje to prostředí. Vy ukazujete jakoby data, která jsou prostě jasná, když ještě navíc jsou skonzultovaná s někým z toho oboru nebo z těch fakult, tak už se proti tomu téměř jako nedá nic moc říct. A tím jakoby zobrazují třeba věci, které dřív se neříkaly. Jo? Tady to vědecké prostředí někdy bylo tak jako nastaveno, že nebudeme příliš na nikoho ukazovat, kdo je někdo moc dobrý a nebo kdo je moc špatný. Většinou tam byl nějaký takový rovnostářský přístup a bylo to samozřejmě generováno i tím hodnocením výzkumu, jo? Kde každý potřeboval se tvářit, že dělá nějakou vědu a získávat nějaké body a z toho ty peníze. Jo? Ale myslím si, že je potřeba trošku přistupovat k tomu i tak, aby se opravdu ukazovalo na ty dobré, aby měli třeba nějaké výhodnější podmínky. A ta bibliometrie k tomu může pomoct. Jo? Nemůže to být jako jediný zdroj informací, ale může pomoci. No a knihovny můžou velmi snadno tady k tomuto dělat právě takovýhle servis. Jo? Připravovat bibliometrická data, mluvit s těmi vědci, dělat jim podporu i v oblasti jakoby těch osobních konzultací. Jo? A k tomu vlastně pomaličku přecházím. Jo? Vědec někdy může za vámi přijít a říct, co mám udělat pro to, abych ten můj výzkum byl víc vidět. Já třeba píšu jako články, ale vlastně nikdo necituje a vy se můžete ptát na různé otázky a postupně dojdete k tomu, že on vlastně není absolutně schopen třeba tu svoji práci nějak prezentovat. Jo? A pokud budete znát všechny ty procesy a vědět o všech možných jako sociálních provazbách na internetu, které ten člověk je schopen, do kterých je schopen se dostat, tak mu můžete jako poradit, jak třeba být víc viděn. Jo? Protože já teď budu mluvit o jednoznačných identifikátorech vědeckých a o sociálních sítích, protože ten vědec jako takový, on se vyskytuje v různých jako systémech. Jo? Jednak je to nějaký systém univerzity, systém vydavatele a tak dále. Všude má třeba, je veden pod nějakým jménem, jo? Které se může měnit, zvláště tady u žen, nebo u různých jako jmen cizích, tam může docházet k záměnám, k přechýlení a podobně. Takže on ne vždycky třeba je snadno jako dohledatelný v nějakých databázích. Jo? Pokud se jmenujete Glanzel, tak to lze napsat jako Glanzel nebo Glanzel, jo? Nebo se jmenujete Wang a tím pádem je to už všechno úplně špatný. Jo? Takhle vypadá článek s autorem Wang. Tady. Jo, takže vlastně asi je užitečné třeba doporučit těm autorům, aby si zakládali nějaký vlastní identifikátor vědecký. V zásadě máme tady dva. Jeden se jmenuje ORCID, druhý se jmenuje Researcher ID. A ten Researcher ID to je identifikátor, který je takový víc jako provázaný s tím Web of Science, tu databází. Jo? Kdežto ten ORCID je takový víc univerzální. Jo? Dobré je to proto, že si vlastně založí jakoby profil, který do kterého si dá všechny své studia, všechny své zaměstnavatele, všechny své publikace, granty a tak dále. A prostě už má nějaké číslo, které ho jednoznačně identifikuje ve všech systémech. Takhle vypadá rozhraní. Zase já tím, že tady o tom jako všude mluvím, tak já mám založený úplně všechno, co existuje na světě. A ne vždycky úplně to stíhám jako sledovat, ale prostě aspoň vidíte, jak to jako vypadá. Jo? Že vlastně tady máte ty články, zaměstnání a tak dále. No a potom dostanete číslo, takže už nejste člověk, ale jste číslo. Tady máme ORCID a nějakých prostě 16 čísel. Jde to provázat s ostatními různými dalšími profily, takže není vždycky nutné třeba zakládat těch profilů jakoby znova další a znova další, ale jde přenést jakoby ty informace nějak velmi jednoduše. Takhle vypadá rozhraní toho Researcher ID. Jak jsem říkal, je to provázáno s Web of Science. Je to dobrý právě pro obory, které mají velké pokrytí na Web of Science. Jo? To jsou většinou přírodovědné obory. Ty společenskovědní přece jenom ještě mají určité rezervy. Jo? Takže tam bych spíš doporučoval ten Google Scholar.
Tady vidíte seznam článků a je možný k tomu potom zobrazit i nějaké jednoduché metriky. Jo? Takže už není třeba jakoby nutné pro toho člověka sám sebe vyhledávat v nějakých databázích nebo dělat nějaké složité bibliometrické analýzy. Tady má aspoň ten základ nějak jednoznačně ukázaný. No, tak to jsou výhody těch identifikátorů, protože potom vlastně už i některé vydavatelé nebo poskytovatelé grantové podpory vyžadují, jo, mít ten ORCID třeba založený, jo, být jakoby číslo. Konec konců myslím si, že i národní hodnocení v České republice velmi brzy to začne vyžadovat taky, jo, že právě proto, aby vědci nebyli v rámci toho hodnocení jako zaměňováni nějakým způsobem, tak bude nutné mít takovýhle identifikátor. No, má to svoje taky úskalí samozřejmě. Já jsem si jednou dělal analýzu, kdo všecko je z Masarykovy univerzity zaregistrován v tom Researcher ID a zjistil jsem, že je tam jeden člověk, zřejmě student, který si pod sebe natáhl asi 150 publikací, které vůbec nejsou jeho. Jo? Takže zase je to samozřejmě nástroj, který je individuálně zakládán, jo? A individuálně vlastně udržován, takže je nutné taky počítat s nějakým zkreslením. No a teď bych se zmínil trošku o těch sociálních sítích. Vlastně vědci můžou využívat nějaké sociální sítě, jejichž funkce se blíží v podstatě běžným jako civilním sociálním sítím, jako je Facebook a podobně. Vy si založíte profil třeba na ResearchGate, jo, a dáte si tam informaci o tom, které obory vás zajímají, které klíčové slova vás zajímají, témata. Můžete se tam provázat, přátelit se s různými lidmi ostatními v oboru. A v rámci té komunity, kterou tam máte založenou, můžete třeba potom nějaké drafty svých vlastních vědeckých článků s nimi konzultovat, jo, nebo zakládat tam prostě nějaké skupiny kolem nějakých běžících projektů třeba. A někdy je to velmi jako cenná záležitost, jo, získat zpětnou vazbu od těch lidí, které tam máte provázané. Pro mě třeba výhoda, pokud sleduju výzkum v oblasti bibliometrie, tak mi ten ResearchGate posílá automaticky informaci o tom, že vyšel někde nějaký nový článek z oblasti těch jako lidí, který mám provázaných. To znamená, že já nemusím jako se dívat do 5 časopisů, ale vidím to jako hned a přijde mi to do mailu. Ta Akademia Edu je taková, je taky vlastně taková sociální síť vědců, ale je víc jako založená na sdílení full textu, jo? Na sdílení těch plných textů prací. Jo, tak to je jenom příklad, jako kdyby co může přijít do mailu za informaci z toho ResearchGate. No a když to jakoby zase zhrnu, tak vy vlastně tomu vědci, když budete poskytovat nějakou takovou podporu v oblasti publikačních strategií, tak kromě toho, že mu můžete zpracovat bibliometrickou analýzu, která vlastně zhodnotí jeho minulé chování a může mu navrhnout nějakou optimalizaci, třeba jít do nějakého lepšího časopisu anebo navázat spolupráci s někým jiným v zahraničí, tak mu můžete poradit právě tady tyto věci. Jo? Jestli má založený ten ORCID, jestli má ty Google Scholar Citations, ten profil, používá citační manažery, sociální sítě, můžete mu poradit, ať si pokaždé, když vydá nový článek nebo knihu, tak ať si to dá do podpisu, třeba do mailu. Je taky dobré využívat třeba repozitář. Jo? Univerzita má repozitář pro sdílení plných textů. Takže vložit tam ten plný text znamená, že je vyhledatelný na internetu. Jo? Jo, a spousta dalších možností, jak vlastně zviditelnit svou vědeckou práci. No, jestli máme ještě trochu času, tak já bych se jenom tak jako lehce zmínil, jak jsem říkal, je to taková kakofonie různých jako věcí, o tom vlastně, že vy byste jako knihovníci, nebo knihovny, lépe řečeno, by měli mít trošku jako garantovat takovou dobrou praxi v hodnocení výzkumu, jo? Teda, pardon, dobrou praxi v publikacích, jo? Publikační aktivitě. A vědět o tom přinejmenším, že existují různé jako nekalé praktiky v oblasti vědeckého publikování. A teď zmíním třeba ty predátorské časopisy. To je, já nevím, víte o tom něco o predátorských časopisech? Asi jste se s tím potkali, možná jste zaznamenali kauzu třeba před asi 2 roky, se objevila jako velká kauza různých jako plagiátů a využívání predátorských časopisů právě v tom starém hodnocení. Jo? Tak jsem hovořil o tom, že vlastně spousta lidí si zvykla uvažovat stylem jako snadno publikuji, a abych mohl odvádět do rivu publikace, dostávat za ně body a získávat za ně peníze, tak samozřejmě nejsnadnější bylo přihlásit svůj vlastní článek do nějakého časopisu, kde jsem si za to jenom zaplatil, že mi vyjde ten článek. A oni pak byli online. Ale ne vždycky to byl časopis, který se choval zdravě. Neměl vždycky třeba správně zorganizované to recenzní řízení.
nebo prostě neměl třeba vůbec žádné recenzní řízení, a to je samozřejmě potom vědecky naprosto jako zbytečná akce, jo. Akorát byste si tím jako vědec porušili svoje portfolio, jo? Že vlastně s časem se na to přijde a potom budete na tom bití. Ale prostě to hodnocení to jakoby generovalo přesně tady tyto situace, že si to tím, že bylo velmi snadné se do těch časopisů dostat za peníze, tak byly využívány. Jo, takže jako co patří do dobré praxe vědeckého publikování? Jo? Vy byste měli třeba umět garantovat jako znalosti o tom, co je to vlastně autorství. Jo? Já to nechci teďka jako do detailu opravdu rozpitvávat. Pokud by vás to zajímalo, tak si můžete stáhnout tady pod tímto odkazem dokument, kde je to všecko tak nějak, myslím si, přehledně a srozumitelně řečeno. Jo? Takže kdo je to autor? Kdo může být považován za autora? Protože právě proto, že si někteří lidé zvyšovali svůj publikační výkon, tak se nechávali připisovat na publikace, kde vlastně neměli ani moc vlastně nic neudělali, jo? Nebo naopak tam byli lidi, kteří tam neměli co dělat a tak dále. Jak správně třeba afilovat, jo? Že když vlastně uvádím do databáze zaměstnavatele nebo instituci, ke které jsem jako přiřazen, tak by to vždycky mělo odrážet nějakou pravdu a ne to, co zrovna potřebuju, aby dobře vypadalo. Musím uvádět o těch publikacích v různých databázích zodpovědné pravdivé informace, samozřejmě ne plagiátorství a pomocí třeba nějakých vlastně jako citačních vazeb. Jo. Někdy se to třeba děje tak, že vás, když dáváte článek do časopisu, tak vám ten editor třeba řekne, dobrý článek, vám vezmeme, ale byli bychom rádi, kdybyste ocitoval článek, který vyšel v předchozím čísle. Jo. To už je taková sice jako trošku měkká, ale pořád ještě známka opravdu neetického přístupu a myslím si, že těch časopisů na světě je velké množství, nebo těch zdrojů, které můžete vzít, je velké množství a není nutné opravdu se spoléhat na ty, kteří se chovají neeticky. Jo? Tady jenom pro ukázku, jak může vlastně vypadat to predátorství. Jo? Kromě toho, že teda vám otisknou kde co, aniž by tam proběhlo nějaké recenzní řízení, takže to má nulovou kvalitu, tak je vlastně úplná jako třeba ukradená identita nějakého časopisu. Tady vpravo je časopis, to je ten pravý časopis, který se jmenuje Wulfenia, a úplně stejně je založen, a bohužel to pořád jako funguje už několik let, jo. Oni se akorát vlastně odkazují, ten predátorský časopis vlastně žije jakoby z prestiže toho časopisu tady, jo. A odkazuje se jenom tady někde drobným písmem dole na to, že nesmí být spojován tady s tímto časopisem, jo. Ale má v podstatě, mám pocit, že má dokonce, se tváří, že má i stejné ISSN, jo. Což jako nechápu, že pořád může ten takový časopis fungovat, ale dobře, jo. Prostě kdo si to splete a přihlásí článek sem místo tady. Pak je, jo, to je taky docela zajímavá záležitost, právě proto, aby se odhalily predátorské praktiky různých časopisů, tak studenti Univerzity Karlovy v nedávné době se pokusili přihlásit fiktivního vědce do vědecké rady časopisu a on jim to vyšlo. Jmenuje se doktor Josef Albus Schweik z Max Brod Univerzity v Praze. Jo? No. Je to smutné. A ještě je tady druhý příklad od kolegy z Polska, který poměrně čerstvě vydal studii o tom, jak založili vlastně fiktivní identitu vědkyně, která se jmenuje Anna, jo, tady to není napsaný, ale ona se jmenuje Anna O. Schust, jo, a O. Schust v polštině znamená jako podvod. A vlastně tady CVčko tady této paní neexistující, oni vytvořili nějaký profil, jo, jako na nějaké stránce, takže se to tvářilo, jako že to je reálné, ale vlastně tam byly dost jako signály pro to, aby bylo na první pohled jasný, že to jako není reálný. Jo. A poslali CVčko tady této paní do asi 130 časopisů, včetně těch, které jsou indexovány na Web of Science, včetně těch, které nejsou, které jsou považovány za predátorské a tak dále. Tak dobrá zpráva je, že teda z těch časopisů na Web of Science to nikdo jako neakceptoval. Nicméně z té ostatní skupiny, a to i včetně vlastně nějakého oficiálního seznamu Open Access časopisu, který by měl mít určitý kvalitativní filtr, tak se stalo, že opravdu tady tuto paní přijali jako editorku. 4 časopisy dokonce jmenovali šéf-redaktorkou a nedávno, 23.2. jsem zapsal tady na Twitteru příspěvek, že je konference v Indii, kde tato paní funguje jako členka International Committee, čili jako toho sboru, který to vlastně organizuje. Jo? Takže nejenom publikace, ale i konference jsou tím postiženy samozřejmě.
reálu to funguje tak, že nějaký člověk nebo dva lidi, kteří mají počítač, sedí v nějakém malém kanclu a vlastně tam píšou ten vědecký článek, jo? Tam píšou ten vědecký časopis. V podstatě přijímají návrhy článků, inkasují za to peníze a recenzní řízení probíhá tak, že se na to podívají že se podívá na ten článek ve Wordu a tam, kde jim to červeně podtrhne, tak tam to pošlo vědcovi zpátky a to opraví. Jo? Já to trošku zjednodušuju. Samozřejmě ne vždycky je to takhle extrémní, ale jenom abyste si představili, že vlastně ten open access svět a vůbec publikační model toho otevřeného přístupu, kdy si vy zaplatíte za publikaci, ona vyjde všem dostupná online, může generovat i přesně tady tyto nešvary. Tady máme případ asi nejznámějšího českého predátora, který se jmenuje Vadim Střelkovský. Tady jako kromě toho samozřejmě, že ten pán rozumí naprosto všemu od jaderné fyziky přes ekonomii a čehokoliv, tak v minulosti publikoval články třeba o interakci lidí a upírů, za které dostával právě z národního hodnocení peníze v podobě těch bodovaných publikací. Tyto články vydával, aby toho nebylo málo, s fiktivní spoluautorkou, která se jmenuje Emily Wilkins. A tady jenom tak zase pro příklad můžu jako říct, že pokud byste tady této fiktivní autorce, která samozřejmě neexistuje, dali nějakou významnou jakoby univerzitu, tak vás to vlastně může v očích toho editora posunout někam dál, jo? Že vlastně to je jakoby zneužívání principu toho autorství. Kdybyste tady dali, já nevím, Cambridge, tak si může leckterý editor říct, že ten článek jako přistupuje k němu s trošku jako jiným přístupem než od nějakých neznámých lidí. To je prostě fakt. Nemělo by se to tak jít, ale někdy se to tak stává. Jo? Takže fiktivní afiliace fiktivních vědkyň, možná si vám to může připadat jako dobrý vtip, ale myslím si, že vzhledem k tomu, že to generovalo poměrně jako značné peníze ze státního rozpočtu, tak už to někdy přestává být vtipem. Jo, a ten pán neustále teda je aktivní a nedávno jsem zaznamenal, taky už je to možná trošku starší věc, ale teprve nedávno jsem zaznamenal, že si založil na nějaké vlastní vzdělávací instituci, kterou sám založil, kromě toho, že tam má nějakých 5 výukových modulů, které všechny sám garantuje, tak se stal odborníkem na scientometrii a nyní je horlivým antipredátorem. Jo? Vydává články, editoriály v Nature, kde prostě píše, jak je to špatný publikovat jako v predátorských časopisech a tak dále. Neumím pochopit, jak je možný, že ten člověk neustále je jako vědecky aktivní. Kdyby vás to zajímalo, tak je k tomu poměrně taky dobrá reflexe v českých médiích. Tady jenom ukázáno, že na České televizi tam je nějaký článek, který vlastně uvozuje, já jsem to možná přehodil, nicméně tady jsem chtěl ukázat, že Masarykova univerzita se taky jako v rámci takového prohlášení jako naprosto distancovala od využívání systému predátorských časopisů, takže i kdybyste se potom ještě podívali na ty webovky scientometrics.muni.cz, tak tam máme tady tyto nějaké doporučení jednak té publikační etice a i k těm predátorům, takže si to můžete přečíst. No a vlastně na základě toho, že opravdu tady byla taková velká kauza ohledně predátorských časopisů a využívání místních časopisů, tak právě z toho CERG vzniklo pár zajímavých dokumentů. Jeden se jmenuje Místní časopisy ve Skopusu a je to zase jakoby studie o tom, že řada nebo některé univerzity, jak vydávají vlastní časopisy, přihlašují si je do toho Skopusu, chovají se jakoby lokálně, že tam publikuje většina jenom těch místních. Není to samozřejmě úplně jakoby predátorství, je nutné mezi tím vidět nějaký rozdělovník. Nicméně pro účely jako opravdu zodpovědného hodnocení vědy by se opravdu mělo koukat třeba i na tady tyto záležitosti. Jo? Jestli si nevydávám jenom nějaký vlastní časopis pro svoje vlastní publikování. Jo. Tady je to dokonce, zase tady je odkaz dole, udělané v takovém jako pěkné grafice. Jo. Takže tady můžete třeba vidět na základě toho, co se v té databázi RIF vyskytovalo za poslední roky, tak tady můžete vidět, která instituce kolik má právě zápichů tady v takovýchto místních až někdy predátorských časopisech. Dobrá zpráva je, že už se vyskytují různé návody na to, jak se tomu vyhnout, takže tady z našeho univerzitního rybníčku máme pěkné doporučení z knihovny univerzitního kampusu. Můžete se na to podívat. Jednak je to teda
služba, která nabízí vlastně to zase taková inspirace jakoby na možnou další činnost knihovny. Služba, která nabízí vlastně vyhledání a ověření predátorského časopisu a přímo nebo nějaký jako text, který vlastně říká, co jsou to predátorské časopisy, jak se jim vyhnout. Není to vždycky jednoduché. No a to už je úplný závěr. To nebudu číst, zůstane vám to elektronicky. Nějaké doporučené čtení. Doporučuju teda ten blog Vědavýzkum.cz, ten je poměrně jako fajn, protože se tam združují jak ty blogové příspěvky, tak i oficiální informace. A kromě toho tady jsou odkazy na ty dva základní dokumenty, které jsem vám ukazoval v průběhu prezentace. Tak to je ode mě vše. Moc krát děkuju za pozornost. A když budou nějaké dotazy, tak prosím. Máme nebo měli jsme a pořád máme snahu to propojovat, protože jak jsem říkal, u nás funguje takový jakoby malý tým, který se té bibliometrii věnuje a my jsme chtěli ty, jak jsem hovořil o těch habilitacích a profesurách, tak jsme chtěli část právě tady těchto analýz jako převést na knihovny a jsme momentálně v komunikaci právě s knihovnou univerzitního kampusu, kde už nějakou takovou službu poskytují, ale myslím si, že by právě mohla získat trošku jako takový větší rozsah, jo, v těch informacích, které ukazuje. Takže tam jsme jako v jednání o tom, že by jsme ten náš tým jako rozšířili o někoho z té knihovny kampusu. No. A jinak teda vím, že tady z Filďácké knihovny je jeden kluk, který byl právě na letní škole, která se věnovala scientometrii, což je jedna z možností, jak se vzdělat tady v té oblasti, jo, jít někam na letní školu, tak byl tam a myslím si, že má zájem právě začít poskytovat takový servisy tady na Fildě. Takže, jo. Jo, děkuju.